Druhé téma, které bych chtěl zmínit, se týká 100 dnů fungování pana premiéra Nečase, respektive vlády, v jejím čele pan premiér Nečas stojí. Já když jsem přemýšlel o tom, jakým způsobem tuto vládu označit, tak musím říci, že mi nejvýstižnější připadá pojem vláda zklamání a hned po něm výraz vláda provizoria. Je to vláda, která je vládou do značné míry nespravedlivých škrtů. Politika této rozpočtové vlády je postavena na řecké lži, na neobjektivním hodnocení naší rozpočtové situace a škrty a rozpočet, se kterým tato vláda přišla, jednostranně zatěžuje ty nejslabší a zcela opomíjí nejvyšší příjmové kategorie. Vláda Petra Nečase nebojuje s korupcí. Nebyl předložen nový zákon o zadávání veřejných zakázek, který tato koalice slibovala, má být údajně předložen snad až za rok. Manuál pro boj s korupcí, který předložil ministr vnitra, budí spíše utrpný úsměv, než by působil nějakým preventivním způsobem. Vláda odmítla zrušit anonymní akcie, ačkoliv to byl jeden z předvolebních slibů, se kterým vládní strany vystupovaly. Podle mého názoru je to také vláda porušených slibů. Vládní strany slibovaly před volbami, že nebudou zvyšovat daně. Teď tady máme zvyšování DPH, máme tady zvýšení daně z příjmu fyzických osob, paušálně na hlavu o 1200 korun a máme tady také novou daň, která by měla zpětně zdanit stavební spoření. Vláda působí velmi často bezmocně. Mám na mysli otázku hrozícího zvýšení cen elektrické energie v oblasti fotovoltaiky. Je zarážející, že vláda nebyla schopna předložit jednoznačné opatření, které by zabránilo nárůstu cen v příštím roce, ačkoliv ještě máme k dispozici určitý čas a my jako opozice bychom byli připraveni rychlé řešení vlády podpořit. Ať už by se jednalo o otázku ztransparentnění vlastníků, kteří dnes provozují fotovoltaické elektrárny, ať už by se jednalo o otázku likvidace těchto elektráren po ukončení doby jejich životnosti, anebo třeba otázku zdanění těchto elektráren fotovoltaických článků tak, aby nedošlo k tak dramatickému nárůstu cen elektrické energie v příštím roce. Já už jsem tady hovořil o tom, že tato vláda je do značné míry vládou provizoria. Soustředí se na plošné škrty, ale nepředstavila žádnou vizi, kam by měla naše společnost směřovat za 10, za 20 let a dokonce realizuje škrty, které podlamují budoucí konkurenceschopnost. Mám na mysli snížení prostředku pro vysoké školy meziročně o více než 2 miliardy korun. Jak už jsem dnes uvedl, je to také vláda střetu zájmu. Premiér Nečas nechce řešit problémy, které nastaly poté, kdy se řada lidí spojených se společností ABL dostala na vysoké pozice ve státní správě, nechce z těchto pozic odejít a pan premiér odmítá jakýmkoliv způsobem zasáhnout. Je to do značné míry také vláda bratrstva zbrojních zakázek. Pokud se podíváme na personální složení, pan Nečas, pan Kalousek, Vondra, Barták, Šmerda, Kopřiva, Severa, lidé, kteří se v minulých letech pohybovali kolem podivného hospodaření ministerstva obrany a přesto dnes zaujímají pozice, ať už na ministerstvech, ve vládě nebo ve vládních stranách. Vláda Petra Nečase bohužel ignoruje sociální dialog. Hlavním důkazem byla velká demonstrace zaměstnanců veřejného sektoru. Vláda nevede ani dialog s opozicí o žádných klíčových záměrech, ani o návrhu rozpočtu, o důchodové reformě, o změnách ve zdravotnictví neprobíhá žádný konstruktivní dialog mezi vládními stranami a opozicí. Bohužel je to také vláda zdražování, protože změny v oblasti DPH, navržené zvýšení poplatku ve zdravotnictví, navržené zvýšení soudních poplatků, tohle všechno povede k tomu, že se v příštím roce zvýší celá řada cen a povede to ke snížení životní úrovně řady domácností. Když sečteme a potrhneme změny, které tato vláda připravuje, tak tyto změny podle přesvědčení sociální demokracie jednoznačně povedou ke zvýšení nerovnosti ve společnosti. Povedou ke zvýšení sociálního napětí a zvýší propast mezi vládou a občany. Je to zvláštní, protože strany, které šly do vlády, tak slibovaly změnu. Slibovaly kompetentní postupy, slibovaly obrat, nic takového se nedostavilo. Zdá se, že vláda uvázla, protože neměla konkrétní představu o tom, jak tyto své velké sliby z doby předvolební kampaně konkrétně naplnit.
zůstalo bohužel zatím jenom u slibu. Těch 100 dnů pokládám spíše za ztracenou příležitost. Děkuji.